Dobrý den. Dnes vám řeknu něco o základním posuzování důvěryhodnosti mediálních sdělení, co je to hoax a co je to fake news. Každý den jsme bombardováni velkým množstvím informací. Noviny, televize, sociální sítě. To všechno jsou zdroje, z kterých čerpáme informace. Bohužel ne všechny informace a zprávy jsou pravdivé. Kritické myšlení při posuzování důvěryhodnosti zpráv nesmírně pomáhá, protože dokážeme s ním rozlišit, zda je zpráva důvěryhodná nebo je lživá a zavádějící. Hoax. Hoax zná asi každý, je to podvodná nebo falešná informace, která je šířena s cílem šířit paniku a oklamat veřejnost. Často je emocionálně laděná, jak už jsem řekla, vyvolává paniku nebo strach a zveřejňuje se především na sociálních sítích. Mezi běžné hoaxy nebo falešné zprávy patří falešné zprávy o nebezpečí, falešné informace o zdravotních hrozbách nebo výzvy k pomoci, které jsou podvodné. Asi nejčastější hoax, s kterým se můžeme v dnešní době setkat, je ten, že někdo nalezl lék na rakovinu nebo další dosud nevyléčitelnou nemoc. Fake news. Fake news je podobná hoaxu, ale tyto falešné zprávy jsou šířeny úmyslně s cílem ovlivnit veřejné mínění. Jsou vytvářeny buď to z politických, ideologických nebo ekonomických důvodů. Například politik vytvoří falešnou zprávu v době voleb a změní tím veřejné mínění o svém rivalovi. Fake news se zveřejňují většinou na webové stránky, které nemají až tak vysokou důvěryhodnost. Existuje několik prvků, díky kterým můžeme rozpoznat, zda je zpráva důvěryhodná nebo ne. Tím prvním je zdroj informace. Odkud ta zpráva pochází, odkud ji autor vzal. Je to renomovaný portál nebo je to neznámá webová stránka. Autor. Kdo ten článek napsal? Má uvedené celé jméno nebo jenom iniciály nebo zkratku? Je kvalifikovaný na to, aby psal takový článek, jaký napsal? Dalším prvkem je obsah, co vlastně ta zpráva obsahuje. Pokud obsahuje senzacechtivé titulky, které jsou tučně zvýrazněné, vykřičníky a emocionální odkazy, tak se nejpravděpodobněji jedná o fake news nebo hoax. Dalším bodem jsou fakta a důkazy. Jsou v té zprávě, v té informaci uvedeny zdroje, z kterých autor mohl čerpat? Jsou to ověřitelná fakta, které když si vygooglím, tak na ně najdu dalších 5 odkazů na články? Nebo je to obecné tvrzení, které zná každý? Další zdroje ověřuje tuto informaci, na kterou jsme narazili, i jiný známější zdroj, například větší zpravodajské agentury nebo odborníci. Datum publikace. Je ta zpráva nová nebo stará? Nebo pokud je stará, je šířená v jiném kontextu,
nebo ji jenom znovu dali do oběhu. Při fake news a hoaxech je důležité nepodléhat prvotním emocím a informaci si raději ověřovat. Existují specializované stránky, které se zaměřují na ověřování důvěryhodnosti informací. Jsou to například demagog.cz nebo manipulátoři.cz. I my bychom měli být však opatrní, když sdílíme nějaké informace na sociální sítě. Pokud si s tou informací nejsme jistí, raději ji nesdílejme. Média mají velkou moc při formování veřejného mínění a je proto důležité, aby dodržovala etické principy žurnalistiky a aby byla zodpovědná. Týká se to však i nás, čtenářů, a prostě musíme dokázat vědět, nakládat s informacemi, které se k nám dostanou. Každý z nás se proto může podílet na šíření pravdy. Děkuji za pozornost.